Wow! Wow! Če, vole. Kobylka. Yes? Jsem rád, vole. Já bych se na... Kámo, já se zničím, kámo. Ale všeho, kurva, co by dokázal úplně všechno. Kámo, ty vole! No tak jsem čurák, no. Jo, to funguje, borci. To zbyl ty kundo? Kdyby? Jo, potkal tě ten osud! Měl jeden, dej mi to, jedeme, mík, budeme mít stejně. Ne. Kámo, ten brozně úplně pochcel. Dobrý, kámo, napiš tam Adrio pohled, vpravo dolů někde doprava. Kámo, ten brozně plně mašina. Kámo, tak byl ty vole! Máš rád mašinu? Čurák, ten borec. Kámo, ten brozně má tak třeba protection, já ti říkám. Tak čurák tady fakt do prdele. Sorry, rychle. Na techno. Blázně. Razinec? Mají pobedě. To je takový A few moments later. Yes, dobře borec. takový slabší technik. GG, bro se nehyknu. A teďka mohli mít to staré jako jste? Vole! Kámo, co děláš? Já jdu, ne? Jdu. Au. Ne, držu. Let's go, man. Tomaj, pojď s náma, jestli to přežiješ. Nepřežiju. Mojí po bejsce. Kamo, bro, jo! Vyjedu do prdele, ho zabiješ. Jo. Yes, No tak jsem čurák, no. Kamo! Ty vole. Kámo, wow. To je kokot. Červení, autem, víno. Kámo, to je tak... Dement. Je? Držu. Yes. O! Kámo, neoceníš takovej play? Ne, však je dobrý. Však já říkám yes, jako Taky jsi to dobře hodil, chápeš? A za 30 sekund mě uvidíte zpátky na midu. Tak já pár. Pojď ty kus modrý, dále. Tady. Co Tak všechno můžeš ještě? se podívat na můj krásný armor. To sluší mi to, že? Sekne mi to. Borci, bacha, Dane, budeš se topit za chvilku. Teď. To jste neviděli takovou krásku, že? Jak mě. Bacha, budeš... Tak Adri, běž si vydělat gršáky, more, jo? Kámo, já se... Jo, chápu. Já se nezničím. Ty vole. No, o prázdninách. Dole bacha za mnou. Ty vole. Ty jako ze srandy, chápeš? Já se skončil do vojdu. Čičí, Vojta. GG a Yeah, boy. lidi umírajou. Jeden tady běhá před Jeba. mě. Ty dement. Ty vole, ten je dobrý, ten je dobrý, ten je dobrý. To je kokot. Mám dřevěnej meč, ale to vůbec nevadí do boje, vyžral jsem jednoho, nevadí druhý, pojď a třetí, Jo! fakt. Podle mých přístěl Pojď, čtvrtý. Do čtvrtýho. To si vem to. Nezapomeňte si Konzvení, máš ho tam. Ty vole, to mi dává koubíčko. Ale já Mají jsem povědě. a takový najdeš. nenajdeš. To zaklo, Ty jen vyšel až do nebe, až odneseš mě jako hurikán. A ne. Co ty cízdíš, jak? Debil. Oh! Are you serious right now, bro? Bacha má ty tyčko.
Yes, já jsem taky něco zabil. Nemá cenu na upgradeu. Mám 11. No ne asi. Tačuj si. Tak já tu 13 budu mít, vole, do dospělosti. Ono to aj bude mít takovou jako podporu, jsou. Já teď udělám aspoň vodu. Modří se k nám staví, hej, modří u nás. Kamu ne! Kamu co se nabral? Ne! Bloky na zachránění. Prosím tě v klidu. To nebude zas tak horký. A few moments later. Voda se jde plisovat, vole. Tady úplně jenom udělám jenom, ať nám to nezatíká. Je dobrý? Ne, on to začal hrát teďka nově. Prostřední, ne, ty jsi. Nebo jsem faktor, nebo jsem faktor. Prostřední. Hey, what's going on?